Krásný den z Dubče. Jestli patříte stejně jako já k těm lidem, pro které je místo, na kterém žijete s vaší rodinou, moc důležité, tak tady mám pro vás jeden tip. Jedná se o tenhle krásný rovinatý pozemek, téměř v centru Dubče, na kterém je i starý dům, který si můžete buď zrekonstruovat nebo postavit úplně nový. Takže se se mnou na něj pojďte podívat. Než vám ale ukážu samotný dům a pozemek, chci vám odhalit tajemství toho, proč je Dubeč považována za jednu z nejvyhledávanějších částí Prahy pro život. Kromě toho, že je tu opravdu krásně, tu najdete totiž všechno, na co si vzpomenete. Školu, školku, poštu, dětské hřiště, parky, fotbalové hřiště, tenisové kurty, Sokol, restaurace, obchody a především spoustu přírody, kam se můžete vydat buď pěšky nebo na kole. A právě tady, v původní zástavbě, v samém centru Dubče, na krásném rovinatém pozemku se všemi sítěmi a se vzrostlou zahradou, stojí dům, který si můžete právě teď koupit. Můžete jej kompletně rekonstruovat, nebo na jeho místě můžete postavit dům nový, zcela podle vašich představ. Nebo vám jen tento exkluzivní pozemek se zahradou jako strnkových knih poslouží jako skvělá investice do budoucna. Tak mi zavolejte nebo napište, budu se těšit. Vaše Kamila.